Slyším motorku. No. Nějaký chlap na štvorkolke. Tam na svahu. A čo, zabludil? No neviem, stojí tam. Kde to sakra je? Hej! Vlázili si sa vedre súkromný pozemok! To je pecka. Tak kde sú decka? To je blázon, môže im ublížiť. Nahoře na kopci hrajeme kopanou. To je magor. Idem za ním. Ale opatrne, môže byť nebezpečný. Hej! O čo vám ide? Blázili ste sa? To čo ste nás chceli vystrašiť? Nie. Pobaviť. Ondro, ty umíš řídiť štyřkolku? No, videl si, nie? Minulý rok som zvládol auto, tak prečne štvorkolku. Ukáž, no chceš skúsiť taký... Ani nápad, zpátky. No, odkud jí máš? A to se ode mě. Čau, bráchové. Čau, oši. Dobrá práce. Lišák. Mě mohlo napadnout, kdo vymyslí takovou pitomost. Ty jsi nechal toho kluka řídit? Ty jsi mohl zabít. No, jasně, že ne, to jsem byl já. No. Dobře jsme vás nachytali. A co tady děláš?